Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s další epizodou FTL. A hlavně bych se chtěl nejdřív omluvit za spackanou předchozí epizodu, kdy se vzhledem k sérii neočekávaných problémů, a těmi problémy myslím to, že zazvonila poštička a já jsem musel přerušit v polovině epizody nahrávání. A poté, když jsem chtěl navázat na již nahranou část, tak jsem jaksi zapomněl zmáčknout tlačítko, kterým by se nahrávalo video. Takže jsem to pořádně zeslonil, což je skoro jako skonilo, ale mnohem, mnohem víc. A nahrával jsem celou dobu jenom audio, takže proto se stalo, co se stalo, a já si na to budu muset dávat hlavně daleko větší pozor. Tak, my jsme dorazili do nového sektoru. Je to civilní sektor, je to engijský sektor, byl na výběr z engijského zoltánského sektoru, ale vzhledem k tomu, že jsme kamarádi s Engiema, tak jsem si říkal, že bude vhodnější se podívat do engijského sektoru. Takže pojďme na to. Skočíme. A tady toho je dost. Takže myslím, že nebude vadit, když skočíme hnedka takhle dál. Tak. Co nás čeká? Čeká nás mantiský stíhač. A zachytili jsme volání o pomoc civilní lodi, která je pronásledována mantiskou lodí. Pomůžeme civilní lodi. Takže na nás samozřejmě mantiská loď útočí. Mají nějaké rakety? Nemají. Nemá cenu tedy aktivovat mého obraného drona. A my na ně zautočíme. Mají teleportér. Musíme zničit teleportér. Tak. Až zbraňové systémy. A zautočili na nás, Týleku, braň nás, a Tomáši, ty taky. Tak. Vypadá to, že mě to nějak nezvládá. A nezvládá to Týlek, uteč Týleku, Týleku, ne! A boha, jo. Musíme pomoct, Emil půjde na pomoc. A teleportovali zpátky. A sakra, zapomněl jsem pálit zbraní. Tak, Artemis rychle na zbraňové systémy. Tak, mají vyřazené zbraňové systémy i štíty. Emil zatím zvládá štíty, ale má toho nahradí. Emil půjde zpátky k motorům a Tomáš půjde brzy. Ale musím deaktivovat ten teleportér, tak. Ha. To bylo těsné. Přišli jsme o Týleka, ne Týleku. Ach jo. To je teda začátek. Dostali jsme dvě paliva, jeden dron pad a 32 skrepu. A civilní loď, které jsme pomohli, nám taky dává nějaké věci, takže jednu raketu, jeden dron, pár vrátce skrepů. Ani špatné. To není vůbec špatné, takže to máš půjde sem. Jsme tedy přišli jednoho člena posádky, smutný to den. Ale nemůžeme si dovolit truchlit příliš dlouho a musíme pokračovat v naší cestě. Tak. A opět nepřátelský, rebelský stíhač, rebelská loď. Ta je docela daleko od své flotily, to bude asi nějaký předsunutý průzkum. No, co je tohle za zbraň, to je myslím, že nějaký jontový tento nonc. Mají dvojité štíty, to není dobré. Možná raketou jim vyřadíme štíty. Asi to napálíme všechno do štítu. Tak, bude lepší. Minuli jsme laserama, to není dobré.
A oni mají Pike Beam. Servisní dron. Jo, tak to je Pike Beam. Já jsem si říkal, co to je. Přišli jsme o podporu života, tak to musí dron rychle opravit, protože za... to je nepříjemné, nebezpečné. Rychle odstraní zbraňové systémy. Zbraňové systémy jsou poškozeny, takže nemůžou v současné chvíli střílet. Tak, dron opravil podporu života, to je v pořádku. Raketu vypálíme na zbraňové systémy a zdávají se, co pak nabízejí. Nabízejí 4 paliva, 2 rakety a 27 skrebů, což je hodně slušná nabídka a já ji zvažuji a asi ji i přijmu. Tak, výborně. Za stolik poškození jsme neutrpěli. Super, rychle odsaď pryč, sem, jinam nemůžeme. Takže prolítává kolem nás docela dost obchodních lodí. A to i přesto, že hrozí mantiská invaze. Zvláštní. Pojďme tedy teda volání o pomoc, takže tady volání o pomoc. Takže jsme dorazili ke zdroji volání o pomoc, což je blízko nějakého malého pásu asteroidů. A narazili jsme na loď s pirátským označením, která je zapasovaná mezi dvě velké skály. Musela zřejmě ilegálně těžit v tomto pásu bez pořádného vybavení. Takže můžeme se pokusit tu loď jaksi odtamtud dostat. A pomoct jim prostě, aby se dostali z toho zapasování. Tím, že vystřelíme na ty asteroidy, na tu skálu. A nebo zničíme prostě tu loď a vybereme, co se dá. Protože jsou to prostě jenom piráti, no. Protože jsou to jenom prostě piráti, tak je zničíme a okrademe, že? Takže jedna raketa, jeden dron, parta 44 skrepů, to je krása. Výborně. Skok. A jsme pěkný sivině tentokrát asi. Jsem si teďka uvědomil, že to bylo vlastně volání o pomoc a odpověděli jsme na volání o pomoc, takže jsme je zničili. A takže neidentifikovatelná loď je těžce poškozená a stále na ní útočí vesmírní piráti. Tahle loď, která je pod útokem, nám posílá nouzovou zprávu. A piráti nám nabízejí úplatek, abychom se do toho nepletli, což je jedno palivo, jeden dron, parta 23 skrepů. A nebo se můžeme pokusit být i hrdiny a zautočit na piráty a tím tak zachránit tu loď. No. Já potřebuju docela dost silně vylepšit loď, protože začínám zaostávat. Vzhledem k tomu, že tohle už je nějaký lehký křižník, má dva štíty a poměrně slušný tady hull. Ale zdá se, že nemá žádný teleporter, takže by nemuselo dojít na souboje na blízko. Což by bylo pro mě vhodné. A má teda raketový systém, to znamená, že bych aktivoval defenzivního drona. Takže budeme hrdiny. Pokračovat. Deaktivace. Nemáme dost power, sakra. Já jsem to ale zeslonil. Musíme si koupit power, no. To je... zásadní. Takže motory jsou poškozeny, dron tam jede opravovat. Musíme zničit zbraňové systémy, ať nás nechají na pokoji. Raketa mají furt aktivní. Jo, ale začni opravovat podporu života, protože ta je důležitější.
Stále se nám nedaří zničit štíty. Tak, pojďme zničit štíty. Ha! Ha! Takže opět nám nabízejí... úplatek. Abychom toho nechali. 5 raket. To není špatné. To je v podstatě, myslím, že jedna stojí 6 skrepů. Je v ceně nějakých 30 skrepů. 2 drone party. No, to já nepotřebujeme v současnosti. Ale se 4 skrepů. Ne. Útočíme dál. My útočíme dál. A... Jo, já jim celou dobu útočím na podporu života, ne na štíty. Já jsem teda ale idiot. Já mám dost dneska. Opravdu. A bože. Tak. Tak je po nich, super. Wow, ne. To se stává. Takže jsme dostali nakonec jenom 24 skrepu, no. To je špatný. Tak, a pozor. Podívali jsme se trochu blíže. A zjistili jsme, že ta loď pod útokem byl rebelský průzkumník. Pane, jo. No ale už je natolik poškozen, že už nedokáže nějak efektivně bojovat. Takže máme dvě možnosti, buď to zničit a dostat z toho, co se dá, anebo... anebo... Tím, že jsme je zachránili, je přesvědčit, aby zdrželi tu flotilu, která nás pronásleduje. To je zajímavá nabídka. Říkám si, že takováhle... Protože mám nějaký pocit, že na takovou možnost jsem narazil poprvé. A nejenom v době, jako kdy nahrávám tyhle videa, ale i předtím, co jsem to hrál. Tak si říkám, že to poměrně asi vzácná možnost. A nejspíš se asi hodí. Otázka je, jak to zdrží. Jestli to zdrží jenom v tomhle sektoru. A nabídne mi to tak možnost prozkoumat více bodů v téhle oblasti. Nebo tedy to zdrží celkově nějak jakoby tu flotilu. Já mám taky pocit, že to bude asi jenom v tomhle určitém sektoru a že nic dalšího, nic zásadnějšího od téhle možnosti čekat nemůžeme, což je škoda. Takže my to odmítneme a zničíme loď a snažíme se dostat z toho, co se dá. A bylo to 27 skrepů a myslím, že nějaká raketa tam byla. Ne, drone part asi. Potřebujeme obchod. Opravdu potřebujeme obchod. A to hodně. A hlavně potřebuju power. Tak. Protože si chci mít možnost aktivovat tohle z toho. A ještě si koupíme jeden. A ještě si koupíme vlastně tohle z toho. Tak. Abych mohl aktivovat zároveň defenzního drona a zároveň opravního drona. To je důležitý. Tak, skočíme. Skočíme nahoru. Na volání o pomoc už teda jako nechci moc odpovídat. Pojďme sem a pak dolů. Tak. Co pak máme? Potřebuji obchod, opravdu. Nalezli jsme nějakou těžařskou platformu. Zdá se, že se tam dá z toho dostat pár věcí, takže jsme získali vyplivat jeden dron, protože 45 skrepů, to je krásný, že jo? To na ulici jen tak nenajdete. Tak, skučíme. Stále žádný obchod, snad teďka před exitem bude aspoň. To by bylo dobré. Takže jsme dorazili na benzínku v podstatě a můžeme si zde koupit palivo. A to je docela levné palivo, protože normálně myslím, že stojí za 3. Koupíme si za 6 paliva za 12.
Tak. No a můžeme skočit. Ha! Obchod. Výborně, dva obchody. Ještě lepší. Teď otázka, jak to udělat. Obchod, obchod, tohle a spa exit, nebo obchod, tohle, obchod a tohle. Pojďme sem. Máme dost peněz a ne vždycky je v tom obchodě něco, co člověk potřebuje. Takže, co tady máme? Antipersonal drona. To musíme prvé opravit, teda, když začneme kupovat něco jiného. Rakety potřebujeme, takže všechny tři. A to je všechno. No. Antipersonal drony skvělej, jenže můžu mít aktivně jenom dva drony a buď opravný ho chci, protože to je prostě třeba. A pak defenzní dron, který ničí rakety. Ne vždy na rakety narazíme, ale můžu mít, musel bych ho vždycky vyměnit před bitvou a musel bych si tak tipnout, zdali narazím na něco, kde budu potřebovat antipersonal drona nebo tohle. Ale vzhledem k tomu, že minule jsem prohrál, protože se mi teleportovaly kobylky na palubu a neměl jsem posádku natolik schopnou, aby s nimi mohli bojovat, tak antipersonal dron by byl asi vhodnější. Pojďme koupit antipersonal. Tak. Obchod? Ne. Perlice. Loď. Ship. Posádka? Ne. Vybavení? Tak. Vyměníme to takhle. Super. Skočíme. A skočíme sem, pak do obchodu a pak do exitu. To je výborný. Jsme to hezky naplánovali. Narazili jsme na automatickou rebelskou loď, která je ukotvena blízko, která se nachází blízko malé rebelské vesmírné stanice. Senzory naznačují, že se jedná o jakési skladiště pro vojenské zboží, no tak to je výborné, takže zaútočíme na loď. A budeme si plítovat rakety, nebudeme, pálíme laserama na zbraňové systémy, ty se jim okamžitě deaktivují, a dostali jsme, štíty jsou na tom kriticky, rychle to opraví, tak FTL, pohon zničíme a rakety plítovat nebudeme, ty jsou drahý. Tohle bude stačit bohatě. Potřebujeme ale trochu vyléčit, protože jsme na tom docela špatně. A 29 skrepů jsme získali. A podíváme se na stanici. Stanice byla buď to opuštěná, anebo byla... No prostě už se tam někdo dostal a vzal z ní, co se dalo. Nic užitečného jsme nenašli. Met je vyléčen. Emil je taky vyléčen a my můžeme skočit. Můžeme skočit do druhého obchodu. Snad tam nalezneme nějaké zbraňové systémy. Nenalezli jsme, což je škoda. To jsou... opravíme se. Tak. Koupíme rakety dvě. Tak. A tohle to jsou... skenery s dlouhým dosahem, které dodávají další informace k těm místům, tam skáčeme, no tak to. A tohle to je, že se o 25% rychleji nabíjí FTL, no. Ne. Takže tohle to skenery dlouhého dosahu koupíme. To se nám dalo do augmentations, jo, a budeme vidět, co, kde se nachází. Pojďme skočit a pojďme do exitu. Tak, to už bude náš závěr naší epizody. Spatřili jsme malou rebelskou loď poblíž. A vypadá to, že je vybavená spíše pro transport, než pro boj.
A zdá se, že nechtějí se příliš pouštět s námi do křížku, takže je požádáme hezky slušně, aby se vzdali svého zboží. Jo. Ono to vypadá, že nejsou uspůsobeni pro boj, ale je to docela drsná loď, no, takže... A vypadá to, že chtějí uprchnout. Aktivují FTL, v tom musíme zabránit, takže... takhle. Raketa minula, sakra. Oh, dostali to štíty. Dron to musí rychle opravit. Raketa na pohon znovu. A štíty. Raketa opět minula. To je paráda. Oh, vypadla nám podpora života. Co to je? Co to na nás střílí? Tihle ženy jsou vybavení pro boj. To je zatím nejhorší loď, kterou jsem se setkal. Ach jo. To musím vyřadit zbraní systémy, tohle to není dobrý. A raketa opět minula, co to je? Teď jsme přišli o kamery, no to je paráda. A loď skočila pryč, no tak to je ještě lepší. No tak tohle byl totální propadák. A hlavně... Ten blbec, který mi dával informace o tom, že jsou připraveni pouze pro transport a ne pro boj, asi dostane padáka. No, padáka. Bude, vyhodíme ho přechodovou komorou do vesmíru, protože tohle je to jako... Wow. Takováhle dezinformace. Nejsou připraveni pro boj. Bum, ale mi zničí celou loď, tyjo. Jako... Dobrý, no. Tak to se nepovedlo na závěr. Máme to celý nějaký deaktivovaný. Musíme si trošku upravit ještě štíty teda. Takže si dáme... Do štítů dva body. Takhle. A budeme potřebovat ale i reaktor. To si necháme na příště, ale. Tak jo. Skočíme next sektor a další sektor. Bude buď to mlhovina. Neprozkoumaná mlhovina. Nebo zoltánský sektor. Ale vzhledem k tomu, že dále už je to v podstatě pak stejné, protože zde nás čeká další civilní sektor, což je stejně jako tady, a tady by nás čekala dále mlhovina, což je stejně jako tady, a pak dva nepřátelské sektory. Tak je v podstatě jedno, který si zvolíme a půjdeme asi do mlhoviny. Tak. Což nám nebezpečně zacloumá se senzorama. A to bude hodně špatný. No, ale to už je otázka dalších epizod. Respektive té další přímo epizody. Já se s vámi tentokrát loučím. Děkuji vám za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. A víte, co máte dělat. Like, komentář a případně odebírat. No? Takže ještě jednou díky. A čau.